přišli v takovém hojném počtu, protože to dnešní téma je takové opravdu srdeční záležitost, protože doba se mění, lidé se mění, krajiny se mění a to, s čím byl tenhle náš kraj spjatý dlouhou dobu, teď už vlastně platit nebude, tak pojďme trošku zavzpomínat a já jsem ráda, že se těch vzpomínek ujal František, protože určitě vám má co říct a taky potom vám představí, ale já nebudu mluvit za něj, nechám to na vás. Tak je to tvé, František. Já vás všechny tady srdečně vítám. Jsem rád, že jste se v takovém hojném počtu zúčastnili. Musíte mi prominout, manželka mě trochu přiškrtila, tak jsem trošku hlasově indisponovaný. Jak víte, že v hornictví tady v Ostravsko-Karvinském revíru 4. února zazvonila hrana, poněvadž byl vytažen poslední vozík s uhlím na posledním dole v OKD, na dole ČSM ve Stonavě. 300 let od nálezu uhlí tady na Karvinsku, kdy se to datuje asi od 20. let 18. století, prakticky 300 let, tento kraj a dalo by se říct republiku, tento obor i živil a podporoval. Poněvadž černého uhlí bylo široké využití jak v domácnosti, tak v železářství, tak v chemii a tak dále. No, je to smutné, když musela být ukončena těžba a miliony tun zůstaly pod zemí nevyužité. Kvalitního, nejdražšího uhlí pod Ostravou, antracitových slojí. Chtěl bych poděkovat paní ředitelce Slavíkové za to, že mi umožnila právě v tom měsíci únoru dotisk mé takové mini knížečky, vzpomínky na hornictví, na dobu učňovských let, na dobu 40 let stravenou v hornictví, na dole Julius Fučík, bývalý pokrok. Pokud byste to četli, tu knížku, tak tam jsou prakticky, není tam nic vymyšlené. Jsou tam všecko věci autentické, jsou tam pozměněné právě jména, poněvadž jsem nevěděl, jestli který z pozůstalých, poněvadž většina už těch lidí nežije, o kterých se tam píše, aby mě který nepohnal před zodpovědnost nebo něco, tak jsem některé ty jména pozměnil, nebo jsem použil jenom křestní jména. No. Za tu dobu, těch 40 let, co jsem prožil v dole na šachtě, tak se změnila, velice se změnila technika. Jako učni jsme začínali vzduchovým pohonem veškerého zařízení v dole. Jsem se učil na dole Dukla v 2. ročníku, no a tam i důlní lokomotivy jezdily na stlačený vzduch. Poněvadž tam bylo větší nebezpečí, než třeba tady v Petřvalské části, nebezpečí znicení metanu nebo samoznicení uhlí, tak tam prakticky ještě v 50. letech jezdily ty lokomotivy na stlačený vzduch. Vzduchový pohon prakticky byl velmi drahý a
malovykonný, poněvadž byly velké ztráty. Než od kompresoru se dostal ten vzduch až na pracoviště, tak byly velké ztráty toho a ten výkon těch strojů nebyl takový, jak to. Koncem 50. let, jak jsem přišel potom na důl Julius Fučík, v 55. roku po vyučení, tak tam už se začínalo s elektrifikací. Jak těch dobývacích strojů, tak vůbec i pasových pohonů a dopravníků v rubání. Na vzduch, co byly právě vrtačky na čelbě nebo v rubání a zbíječky a ventilátory. Ty byly potom většinou také na elektriku, ventilátory na větrání, které sloužily a při vypnutí elektrického proudu se automaticky přeply na vzduch, na vzduchový pohon, poněvadž důlní díla musela být větraná. No, na šachtě, jak tam říkám v úvodu, se zmiňují slova prezidenta Klementa Gottwalda, který říkal, že hornictví je povolání hrdinné a čestné. Hrdinné, protože horník prakticky během směny se dívá de facto smrti do očí a čestné, poněvadž hornické povolání nebylo nikdy a nikdy nebude, jak se patří, jak společensky, tak i finančně honorované. Víte, že kdysi havíř a zedník, že to byly takové nepopulární povolání. Po válce se klad velký důraz na to, aby ta hornická práce opravdu byla oceňována a aby byla také i protěžována. Jinak tam se zmiňuju v té knížečce o tom, jak jsem začínal v hornictví. Ve 14 letech jsem nastoupil do hornického učiliště pracovních záloh, které bylo, jak je dneska magistrát města Havířova. Tam byla 2 učiliště. Učiliště číslo 6, kde v prvním ročníku se učili strojníci kombajnu a strojníci brazdicích strojů a vrtači uhelného průzkumu. Na učilišti číslo 7, to byla ta polovina těch budov směrem k nábřeží, tak tam se učili zase elektrikáři a zamečníci. V roce 1954 po ukončení našeho prvního ročníku potom jsme byli přestěhováni z učiliště číslo 7 zamečníci a elektrikáři a my strojníci brazdicích strojů a kombajneři dolů na Šumbach do učiliště číslo 7. To potom bylo Dukelské učiliště. Místo nás tam přišli, to byly kasárna pro PTP oddíly, no a ti vrtači uhelného průzkumu ti potom přešli do Karviné, kde dokončili. Měli to blíž také na ty svoje pracoviště, poněvadž ten uhelný průzkum tady byl tam v oblasti Stonavy, v oblasti Žukova, kolem Těšina, tam, kde potom v roce 1958 začal vykop nejmladšího, ale druhého nejmladšího dolu ČSM, poněvadž nejmladší důl byl důl Darkov v Karviné. No, vzpomínám na to, na učiliště, že prakticky v té době za podmínek, kdy bylo rozestavěné město Havířov,
za těch podmínek nám byla věnována velká peče. Co se týče výuky, co se týče pracovišť, co se týče vybavení, co se týče sportovní činnosti. Přesto všecko jsme měli, všecko, co jsme potřebovali a prakticky člověk to použil až do konce své činnosti na šachtě, co jsme se naučili všecko. Po skončení učiliště potom někteří spolužáci šli studovat na průmyslovku, tady na hornickou průmyslovku do Ostravy. No a někteří jsme šli do dolu. Za těch pracovních záloh, to byly statní pracovní zálohy, které byly ve všech prakticky oborech průmyslových, tak absolventi těch hornických učilišť mohli nastoupit na kterýkoliv důl v republice. Někteří odešli na Kladno, někteří do severních Čech, někteří do Rosic, na Moravu nebo tam do Žaclistko, Svatoňovické Panve, do Čech, na Náchodsko. No a někteří, většina, co nás zůstalo tady v OKR. No. Na té šachtě sice byla tvrdá robota, jak se tam zmiňují v té knížečce, že havíři měli i takovou tvrdší slovní zásobu, kterou používali, ale to souviselo s tou tvrdou prací v dole. No, prakticky havíř není jenom havíř, ale říkám, je to umění 7 řemesel. Poněvadž havíř musí být geolog, musí být mechanik, musí být taktik, poněvadž musí předvídat situaci, musí být psycholog, který může působit na kolektiv, aby třeba nedošlo k nějakým panikám nebo zmatkům při mimořádných událostech. Musí být zdravotník, musí být tesař, musí být prakticky kameník a zedník, poněvadž musí umět stavět zdiva z kamene. Ty se používaly vždycky na úvratích rubaní, kde se ukladaly takzvané žebra v rubaních, aby se udržela chodba, aby jako nepůsobily rychle ty tlaky potom na chodbu, která měla být v provozu. No, jak říkám, někteří mudrci říkají, že za socialismu se jako nedodržovala bezpečnost, že se nehledělo na lidský život. To není pravda. To není pravda, poněvadž vím a sám jsem s tím pracoval, jak ta bezpečnost se zdokonalovala. Na indikaci důlních plynů byly benzinové lampy, jak jsem nastoupil jako technik. Pak byly interferometry, to znamená, že nebyl otevřený plamen, aby se zjišťovalo množství metanu, ale byla to bezpečný přístroj, který zjišťoval ty plyny v dole. Vybavení sebezáchranné přístroje. Jak jsem byl učen, tak co jsme dostali proti prachu, jedině jsme nafasovali hubky a to nešlo tu houbu mít na puse, poněvadž když jste chvíli dýchali, tak jste měli malem tu pusu opařenou. Jak se střelilo v rubani a šly ty spodiny po střelbě rubani, tak havěři vždycky nám říkali, synci, dýchejte zhluboka, to vám pluca porostou. No, v 57. roku jsem byl svědkem
jak se začala do dolu tlaková voda zavádět proti prašnosti. Poněvadž největší nebezpečí pro důl, pro pracovníky v dole je metan a uhelný prach a voda. Takže potom, kdysi se vrtalo na sucho. To jste poznali pod šachtou, který robí v Rubani, ten byl černý jako miník, který robil při ražbě, tak ten byl jak mlynař bílý od toho kamenného prachu. Takže potom všecko vrtaní, zavlažování pilířů, všecko dbalo se na to, aby opravdu ten uhelný prach se likvidoval jednak kvůli zdraví havířům a jednak kvůli bezpečnosti. Jako technik tak jsem vždycky havířům říkal, poněvadž vždycky jednou měsíčně se muselo povinně udělat bezpečnostní školení v osadce. V určitých intervalech se museli parat útěkové cesty kvůli bezpečnosti. A to jsem vždycky zdůrazňoval havířům, že aby nepodceňovali předpisy, aby předpisy bezpečnostní dodržovali, poněvadž každý ten paragraf je psaný krví a životem. Největší potom takový vývoj bezpečnostní práce byl po Dukelské katastrofě, kdy mnohdy se podceňovalo, co se týkalo vedení větru, a tam to zavinilo prakticky, že byly diagonální spoje, to znamená krátké spoje mezi jednotlivými chodbami a vedení důlních větrů. Tak potom všechny ty havarijní, na všech dolách v OKD se to havarijní plány a větrní plány, všecko se to muselo předělávat tak, aby nedocházelo k těm chybám, které byly tam na té Dukli. No, bylo také dokázáno to, že někteří havíři podceňovali to, poněvadž ty sebezáchranné přístroje měl každý, ten sebezáchranný přístroj měl každý nosit u sebe. A tam, jak záchranáři potom likvidovali a vytahovali ty mrtvé z dolu, tak zjistili, že tam byly takové scény, že jeden druhému bral od úst ten sebezáchranný přístroj. Svůj nechal kdesi na štuce vyset a tomu, co on měl u sebe, tak ho bral. Ale zůstali tam, poněvadž tam byl velký výskyt kysličníku uhelnatého a ty sebezáchranné přístroje slouží k tomu do 17% jako kyslíku, který musí být v ovzduší, a na dobu, aby se dostal do jiného větrního oddělení nebo do čerstvých větrů. Takže na to bylo dostatečné. No, každé podceňování tak bezpečnostních předpisů, a to se krutě vymstilo, marné. No, já jsem zažil tež jako technik a jako vedoucí úseku, zažil jsem dva takové nepříjemné smrtelné úrazy, ale opravdu to bylo velmi nepříjemné. Nebylo to zaviněné jako špatným dodržováním bezpečnostních předpisů, anebo nebylo to zaviněné nikým jiným. Bylo to chyba toho pracovníka, kdy ho chytla klec u šachty. To byl první úraz smrtelný a druhý smrtelný úraz, který byl vlivem přírodních sil, kdy při přebudování spodní úvratě Rubani spadl kamen 3x 1,20 m
krát 80 a přimačknul tam toho pracovníka. Byly to takové velké řízení, opletačky, ale soudní znalci i bezpečnost a tak dále zjistili, že to bylo fakt vlivem přírodních vlivů a nezavinil to nikdo. No, kromě takových různých událostí na šachtě byla také i švanda, poněvadž bez toho by nešlo žít. No a tam v té knížečce tam právě se zmiňují o některých takových perličkách, o některých takových příhodách různých a co havíři mi vypravěli. Takže to jsme byli foceni před standardou učiliště ve druhém ročníku nejlepší učni. Bylo na Dukelském učilišti číslo 7 v Havířově. Tady jsem ve funkci vedoucího výrobního výcviku s vrchním mistrem u šachty a tam napravuje učeň a naražič před sparaním do dolu. Tam jsme na té fotografii. Tu jsme pod učňovským rubaním. Zprava tam je předak z Rubany Mazurek, vedle něho jsem já, kombajner Malíš, obsluha dopravníků Buček a revírník Kocman. To bylo na 3. patře v první a druhé nadložní sloji. To jsme tež tam pod Rubaním. Tam jsou učni, ti mladí synci, tady vlevo Mazurek předak, mistr výrobního výcviku Voznica, revírník Kocman, já, zamečník Očadly, tam 3 učni, zamečník a obsluha Bartek, obsluha dopravníků. No a to je Josef Sasin, můj první po vyučení, první předak v Rubani. On byl z Bludovic a mluvili mu zavalsky. Bylo to v 10. sloji a zavalsky mu mluvili proto, že jak se v jednom Rubaniu se kopalo a v druhé Rubani tam se odčínal zaval. A jak bylo obetnuté to Rubani zavalené, tak zavalilo to Rubani, kde se tam kopalo. Poněvadž po těžní partě tam by prakticky na 2 rukách spočítal ty dveře, ty pary, co byly v Rubani postavené. Tam se také zmiňují o tom, jak v Rubani, jak jsem s Havířem robil, jsme měli 3 metry vybrané pilíře a nic se nebudovalo. Já pravím, tož budeme muset budovat. On praví, drž hubu smrade a folii. Praví, až bude vyfědrovaný, tak potom, jak bude čas, tak budeme budovat. Já s takým strachem kurník. Týden, než jsem se zvyknul trochu na ten pínec tam je. No. To je Jupek, Štefaník. To byl takový humorista a muzikant výborný. To byl syn pana Štefaníka, jestli pamatujete, v Petřvaldě to byl kapelník a muzikant, také skladatel. To se tudy važe Kupovice Emila Mohyly v 6. sloji na 3. patře pouštěl vozíky, plné vozy na 4. patro 6. sloji a utrhla se mu od karabíny a od vozu spínka na laně a 2 vozy plné šly na výder do upadnice. No.
Bylo 22 pár, bylo vyvalených, 6 kolejnic vyrabovaných a potom, jak přišel Steiger německý, tak mu dával vážení. Praví, Herr Steiger, ich melde. Praví, 22 Zimmer geholt, 6 Glausen geraubt a 2 Wagonen auf Wiedersehen. Tak to bylo. To je Pepa. To byl vylup takový po vojně, jak bylo po vojně, přišel na závodní výbor ROH a hlásil se tam Kočvarovi, předsedovi ROH, že je politický vězeň. A on mu pravil, Pepa, víc razy, to mi havíři vykladali, to mám, co mi říkali, to jsem ještě nebyl na šachtě v tom. Právě Pepa, drž hubu a neprav nikdy, že byl politický vězeň. Právě Bokery vykradl kurníky a kruličárně, tak ten politický vězeň nemá. A jestli nechceš být dať z bloku znova. A jak chodil, bo bylo třeba Steigru, že, tak byl kurz nadkopních, byl otevřený, tak chodil do té školy a styděl se, že musí chodit do školy, tak nechodil za ktovkou, ale ty knížky a zešity za košulu nosil, aby se mu havíře nesměli. No, tam ještě byly i jiné takové, to si potom přečet, pokud budete chtět, tak si přečtěte v té knížečce. To je Rybička, to je šenovský občan jeden, který už asi nežije. A měl šikovnou děvku, ale ta ho omrzela a nevěděl, jak by se jí zbavil. Tak ju pozval ku Volínšťoku, praví, že Juko, že Rybičky pěkné. Děvucha s ním šla, tam je náraz, ten žduk s ním do vody. Děvucha se malem utopila, no, přestala s ním chodit, ale Rybička mu potom zůstala až do smrti. Můžu potvrdit, taky tu příhodu znám, vím, co to bylo za pana, takže to je opravdu pravda. To jsou autentické všecko postavy. Ferda. No, oni chlapi mluvili malé na vzrostě a velký na chvostě. A robili se sranda, ať jim pojďo vercajk na spodky, anebo na neděle. No a takovou věc měl Volkslister, tak u Volkssturmu potom koncem války a hlídal tam i našu Marku před Sušankem mostek a všelijak slyšel, jak to dudní od Petřvalda od Suché, tak hodil flinte pod ten mostek a nohy do Bludovic. Honem zjevili k uniforme, strčil mu pod lůžko a za chvíli tam byli rudoarmějci a Gegerman. A který si viděl, že tam trčí z uniformy rukav spod lůžka. Praví, či mi tak skopali zadek, praví, že se za něgo tedy nečernul. A přišel za ním brigádník, jak potom robil na tom, tak brigádník s ním robil. A to bylo na podzim, a že pro dětská jabka ještě kaj vyzegnul. Ferda praví, pojedeš se mnou do Blendovic, tak seber peníze, šedeme na autobus, jedeme do Blendovic. Zajeli u škole a do staré zborůvky. No a Ferda porenčil a brigádník platil. No a skoro už neměl zpátky na autobus, Ferda praví, nestarej se. Zaplatili, vyšel z hospody, vrval tam vedle zborůvky 2 štachety z plotu, hub na strum, zatřepal s jabloním praví a pěru nezbírej, když tě chtěli chytit. Postaral se o děcka s jabkami. Taková figura to byla, no. Raimond, to je ten šenovský občan. A on robil vyklenky na pasové pohony.
Bo kdysi nebyly pasové pohony pod konstrukci, tak či to je, ale byly mimo konstrukci, tak se musel takový vyklenek zrobit, zabudovat do nehořlavé stuže a tam byla ta turbína s tou převodovkou a poháněla tu pasovou soupravu. No, byl to chlop poctivý, ale synka měl vylupa, bo chodil pytlačit tudy po šunovských stavách. Chytl na černo ryby, přišel do něho Zenbák a tak mu to pravil, jako, že synek chytl tam pytlačí na volný šťotu a Indie. Praví, tak mu do luftě a 100 korun pokuty zaplatíte za něho. A Raimund praví, co já by platil 100 korun pokuty, praví. Sudruh Bůh strovožil ryby pro všichni, haj pro mojego synka, praví. Tak jsem. Tuník. O němu Klokan mluvili. Narodil se jim synek, on měškal tam na Holubové kolonii v Petřvaldě. Narodil se jim synek a děcka tam přiletěly do nich a praví paní Tudíková ukoštěnou tego malého Klokanka. Tak to byla sranda. A robil promítača v kině v Petřvaldě. A ti promítači vždycky raz za rok museli robiť zkoušky v Praze. A tak mi vykládal, praví, joci člověče, 8 stůvek měl ušetřených, aby mi na nich starodně přišla, tak jak se jich chlívku z povolku kože, sume chodil koze odbyvat, praví, čili bylo třeba jechať do Prahy a jdem peníznýma, praví, ta podpora mi jich vyšnupala, praví, a měl jich po ptokách. Ještě tam bylo kromě něho více těch povídek o ním. No. Janul, to byl expert. Robil strojníka. A v Chile jdeme, to bylo, myslím, v 57. nebo 58. roku, v zimě to bylo, a tam i autobusy nezajížděly ku šachtě, ale u kaple tam v Petřvaldě, tam byla zastávka a na pokrok se šlo pěšky. On potom jel kolem Hedvíky a konečně měl na Ludvíku, ten náš autobus. A v Chile jdeme od té kaple, díváme se kudy ve věži klec pod kolami. Já, panečku. Janul byl zabíjačke doma, asi byl moc unavený, tak na plné pecky, jak jel s tím bubnovým strojem, tak vyrval ten úvazek z klece, se utrhnul, ta klec zůstala v tom narazníkovém roštu, vysetami pod těmi kolami. Ta srdcovka, ten úvazek s tím lanem přeletěl přes ty kola a na tu šachetní budovu tam zrobil díru do toho a Janul to zastavil potom. No, tak to byla kalamita jak hrom. Tak měl opletačky z toho a dali ho na důl. No a že byl šikovný, tak potom se zrobil z pušky na střelca a chodil střílet. A byly z pušky vždycky, potom už to bylo první raz za rok, potom co 2 roky vždycky měli zkoušky či střelci a teď komisař z OBU vždycky zkoušel a bezpečnostní technik. A v Chile tak pane Čanický praví, tak nám vyjmenujte pomůcky, co mám střelmistr. On jich všechny vyjmenoval, ale na hodinky zapomněl. To musí čekat si dobu, že se odměří na hodinkách. A ten komisař mu nadpověděl, praví, tak na co se první podíváte, jak ráno vstáváte do práce? A Janul praví, no přece na Slavínke. No. Robil střelca u Tošenovského v 10. sloji razili chodbu a v Chile balí ty věci do kabele. V Chile zařval chlopi, je průser, jomu strojek zastřelený na čerbě. A ti neuvažovali, zebrali grace, lopaty, pičeli do tego smradu na čelbu, grabali tam v tém a
Tošenovský mu praví, na ty cypie jeden. Jak byś mógł strzelać bez strojka? Jak jesteś go mógł zastrzylać? A Janusz sejmul kabot, a pod kabotem miał strojek powiesiony. Tak moc mu nie chybiało, żeby go tam obložili havíři za to. A rondel byl dany do provozu tu v Havířovi, ten velký, co tam je. A wykładał mi, prawi, człowiecze, po pewnej roze jechał na maszynie przez ten rondel, a jeden ci, a wszyscy mnie zdrawili, a już żadnego nie znał. A on jechał w protismierzu, a wszyscy mu grozili. Adolf. No, byli takowi, co strasznie byli nerwozni ci strzelcy, co też był strzelec. No a strzelał tam w 10. sloji, a vedoucí úseku go kontrolował, bo vždycky technicy mieli jako za úkol povinnost jako kontrolovat střelbistra při tyrací pracy vždycky raz za měsíc nebo jak. No i všechno měl, už chtěl zapsat jako spotřebované střelivo a to. A ten vedoucí úseku Žuna vytáhnul z kapsy 2 patrony. Praví, a co to Adolf? Ježišmarja, ten byl nešťastný. Praví, pane vedoucí, praví, nemeldujte to, já byl u Wehrmachtu, by mě zavřeli, praví. No tak ten se s něho srandu zrobil a upravili to a bylo to v pořádku. Rudy Teichmann. On už při důchodě robil. To byl Němec a s ním byla sranda. Tam vidíte, že mu na té levé ruce jenom 4 prsty. No, ten jeden prst mu, on měl úraz, zával byl na dole a ten jeden prst mu chňapnul kameň po něm, tak mu ho amputovali. No a s ním byla sranda. On mi vykladal, jak za Německa se kamarádil s jedným tam z kolonie a líbila se jim jedna vdova. Moc šikovno. No ale ten kamarád zaviděl, že temu dala přednost temu Rudému od něho. No a jak viděl, že tam jde za něho, tak zašel za jeho manželku, že tam je jako u té vdovy. I manželka zebrala 2 sousedy jako svědky a vpalili tam do toho bytu. Praví, no už byli gotoví. Rudy praví, já ještě ve spodňokách. A ona mě brandbajnem počinstovala, praví, staro vpalí do izby a začala mi nadovat. A ona byla tak ducha přítomno, ta vdova, že praví, pani, vemte si svého manžela, protože když má vypíte, tak mě vždycky se snaží obtěžovat. No a kromě toho tam je opravoval fasádu jednému havířovi a to je v té knižce, tak to se přečtěte radši sami, jak tam mi potom to dopadlo, jak tu fasádu mu opravoval, co všecko porobil. No. Praví, měl zuby ho bolely. A praví se mi, víš, praví ten Pumbuček to špatně stvořil. Praví měl stvořit jeden zub a 32 půzků z tego chlopského vercajgu. Praví, to bylo lepší. No. Francek prohývaš. Tam jsem musel změnit tež jméno, bo jsem nevěděl, jestli ještě který žije z té jeho rodiny. To byl Steiger a to byl Steiger na první šipče, co nás střechoval pod 10. šibíkem. A v Chile nás 4 šívmajster nás jako tam dol do Sasina, do toho a pod 10. šibíkem nás zatřechoval a v Chile my s kamarádem jsme měli lopaty a či 2 šli bez lopat. Tak se jich pytal, či chcou čepat jako to uhlí, tak to tam v té knižce se potom dočítáte.
On furt celou šichtu žvykal tabak. On měl to líco vycpané tabakem a jak mluvil tak rychle a nebylo mu rozumět. Jediné, co mluvil, co jsem mu rozuměl, jak řeknul kurva aleluja. Jinak nerozuměl nic. Ale tež s ním byla sranda. On byl proti všem, věčně naštvaný. Byl aktiv v kulturním domě, bo se nedařilo s Fedrunkem, tak svolali aktiv, funkcionáři, technici, předáci. A v Chile Francek se přihlušil do diskuze praví hlavnímu inženýrovi. Praví soudruhu hlavní, já bych vám co si řeknul, ale mám ještě 2 roky do penzie, tak radši nemluvím nic. Bylo po řeči. Tak. Ivoš. To byl havíř v Rubaniu, Nimrod a vždycky rod se vypil. A chlopi robili srandę z niego, bo on tam mieszkał na Podleciu, a tam rekultywacje mieli pole, a w Chile jel kombajn, objeli jako, zbíral, mlatil a jeho manželka tam za tím kombajnem a tu slamu rozrabovala hrabiami a hledala cosi. A chlopi potom se go pytali, praví, co ta tvoja staro tam lotala za kombajnem. Praví, jo, před tím, jak šel po odpolední šichtě, praví, na přejmo přes to pole a ztratil klobuk a zęby, praví, a ona myslela, že to najde. A u těch klobuků potratil hodně, tak potom manželka mu vzala a tu samolepicu damskou gložku mu tam našila a on měl lisine, tak mu to držalo fajně na hlavě. Potom ten klobuk už netratil klobuky. Byla s ním sranda. Emeryk tež slúžil jako mladý, ponieważ hodně těch, co měli polskou národnost, tak brali folklisty. No a tata byl starý, tak mladý, jako musel jít v Wehrmachtu, byl u Afrika Korpsu ve Francii, tam je, jako měli výcvik, tak praví, jak otevřeli brány, tak všechny kasárně praví do bordelu. No. Ja mu upravil, bo potem robil Steigra i opravil, je sobotní přikopavka, tak jestli přijde, bo bylo třeba, že technický dozor praví, no já, bo on byl Nimrod, praví, v Chile v sobotě je gun. Praví, tak já by měl jít na gun, praví, ale střelíš, musíš zaplatit, nestřelíš, tež musíš zaplatit. A patrony stoją, tak raczej pójdę na tą przykopawkę prawie. Tak przyszedł na przykopawkę. Józa. On robił udržbarza pasowych soupraw. No a jako górnoślązok, tak też musiał narukować u Wehrmachtu, a dostał się prawie na front zachodowy do Francji. I tam jak zazowali letaki, ci letcy polści, tak, a co jako dają zajmować, tak Józa se nechał zajmować. Był u pierwszej pancernej Andersowej dywizji, no a tak prawie przy ataku tam był Belgijka i strzelony do pinty, tak dostał orden, był chrabry, wyznamenowali go i był poruczykiem. A prawie w Belgii, my przedbiegli o 50 kilometrów prawie frontę. Niemcy już tam nie byli nigdy, prawie przyjedziemy na wieczór do dziedziny. U gospodzie prawie, tak fajna gospoda prawie, my ją wychlastali do gmyntu. Rano się obudził, prawie plukovnik mnie budzi, a hned mnie aresztował, że nie miał wachę postawioną, a wszyscy byli ograli ci tankiści. Tak ku sądu polowemu, a że go to prawie, ale że go nie będą strzelać za to, że mu te ordeny, tak go niechali, ale zdegradowali go prawie na szeregowego. Prawie, a ja to rzekłem do słowa, jak on to rzekł.
Prawie gdyby kurwa wojna tak skoro nie skończyła prawie, tak je aspoň zaś z porucznikiem prawie, a nie tylko chorądzi. Ja prawie Józa. Miliony ludzi się radowało, że wojna skończyła, a jedyny Józa, co był na stronie, że wojna jeszcze nie trwała. Mamy tam jeszcze co? Ja. Pepik. A okrska Szkureczka. To był Betlem, temu mówili, to była grocholowa drzewienka nad kolonią, nad Pańszczokiem, nad Rybnikiem tam, doszkami kryto, a tam się nasciechowali dwie jako powiedzne żeńskie dostrawy, no a chłopi tam mieli zabawę. Tam było prekwitu więcej jak we wszystkich gospodach w Pietwoldzie. A straszne to była gnęliwości żeńskim. A Pepik, co tam jest za tym kuminem, tak on tam chodził, flaszki wynosił na kulki naliwać, a takowego kelnera robił. Czyli żeńskie z kolonie się stieżowały Kureczkowi, jak zrobi porządek tam, że taki bordel się tam robi. Ta Kureczka tam szła, wciąż widzi, że kiedyś leci, uciekł na górę po schodach. Tak tam wylósł za nim, a ten wrzeszczał, Pane Kureczka, nie strzelajcie, to jest Pepik. No tak. Żeńskie, potem na Den Horniku, był Den Horniku, a żeńskie z kolonii mieli Betlem zapolili, a był pokój. Na chwilę. No a Pepik robił forszibra u maszyny, to znaczy pomocnika lokomotywarza. Przypinał wozy, odpinał wozy, przechazował wykre, koledy. No i był hornicki ples w dzielnickim dumie, a Pepik jak na srandę miał odpowiednia sichty. Tak się zażydził owocne. Wyjazd z dolu, honem do gospody, na Prociszakty, tam była gospoda u hornika. Tam mieli fajnie wychładzone piwo, dobry gulasz tam ważyli. Pepik se dał gulasz, to zimne piwo, a piciol honem do dzielnickiego. Idzie pro dziewukę, że se zatancuje, tu mu zaburczało w brzuchu, tak on musiał pić na WC. Gacie stanął, ale spotki już nie. No tak se opucował, oczyścił, a te spotki chodził przez okno wen, a tu taki rzew. Tam pod oknem se milował Petepak z dziewuką, a te spotki na niego spadły. Pepik po tym jak wyszedł do tego westybulu, tamtego dzielnickiego domu, a Petepak tymi posmolonymi spotkami mnucił ludzi kolecę, głowa nie głowa. Taka sranda to była. No. To jeszcze było widz tych przygód. Wiecie tam je to? Nie? To jest poslední. No także to jest poslední obrazek, tak jeszcze jeden. Odchodził z naszego rewieru jeden do Duchodu, a rozlučka se s ním robila u něho doma, tam na Bludovickém kopcu. A tak byl takový zažijový den, teplý. No a seděli my na zahradě tam, popíjalo se, vykládalo, sranda se rodila. No a někteří takoví hrdinové tak vodku ředili Nošovickou 12, no a to potom, a Pepika to chytlo tež. Vyšpanoval se a chlopí ho nesli na autobus potom do Havířova, ale nevěděli, kaj měško. Tak vždycky přišli ku bloku, kde po těch zvonkách přejeli, či se dívali, jak lidé vylezli do těch okyn, tak zařvali, pani Pepiková, berte se tu sviňovou hravu. A trefili se, u třetího bloku se nepretrefili, tak kolik těch vchodů pozvonili. Pepik právě měl takovou stude, právě jo 14 dní s klepami musel chodit, právě, aby se na to zapomnělo aspoň trochu. Takže tak. No. Tak jestli byste měli zájem o tu knižku, ještě zrovna děkuju, že fakt do té příležitosti letos v únoru, kdy
skončilo to hornictví tady v tom našem kraju. Takže můžete si to zakoupit, můžete si to přečíst. Je to autentické a stojí to pouze 50 korun, takže jestli byste Může měli, vám to autor podepsat. jestli byste měli zájem, prosím. No. První vydání bylo před 10 rokami, 16. roku a teď po 10 letech jako bylo umožněno to, ten dotisk ještě. Takže je to doplněné, jo, ještě za těch dalších 10 let. To je dotisk, to je původní kniha. Já jsem myslel, že jsem tam ještě něco dopsal za ty. No vysvětlívky. Vysvětlívky jsem dopsal, poněvadž někteří, co to četli, tak říkali, že nerozumí některým výrazům, tak takové ty výrazy nesrozumitelné jsem tam jako dopsal.